Takže ahoj, zdraví vás Falenka, která ráda hraje Minecraft a dneska budeme hrát společně Survivor, jak se vám s kamarádem slíbila včera. Může vás i pozdravit. Ahojda. No, on se teď snaží nějak. No, ale to občas říkám já, ahojda. To nevadí. Tak můžeme se pustit do hry. Tak, dali jsme si Survivor a teď budeme hrát spolu, postavíme si pěkný dům. No, budeme stavět a něco dělat. Hele, už se mi to načlo a nemám to na módy. Máš to na módy? Já myslím, že jo. Do prčic. Takže on hraje na módy a já ne, no. No ale nevadí, jestli hraje na módy. Měl by se nám ukázat. No, takže nevím, co mám teď dělat. Ještě si to jednou zapnu. Tak. A už jsme ve stejném světě. No, takže si ho musím najít. Kde jsi? Já tě nevidím. Kde jsi? Tak asi někde. No, takže už můžeme začít jít vytěžit dřevo. On se nám za chvíli objeví. A lítat nemůžeme do protínka. My lítat nemůžeme. No to si děláte srandy jako. Chápete to? Já teda ne. Co děláte prdel? Já se teda prdel. Hele, už se připojil. Už jdu za ním. Hej, pane, vy tam nahoře. Pojďte za mnou. Můj, jenom to ne. Dělej. Tak co tady budeme dělat? Sexy Layli? Jako. Tak jo, tak jdeme. Jdeme natěžit nějaký dřevo. A jo, zabít tu kravičku. Ano, třeba. Bum. Zabijeme kravičku. Dáš mi jedno maso, jestli budeš mít dvě. Jo? Dobrý. Zatím máme... Hele. My jsme si tu krávu mohli nechat. Jo. Já nevím, co mám říkat. Něco musíš ty. No, mě to říkej. Sexy lady. No, takže mě se to buklo, takže teď musím přestát. No, nějak se mi to blbě buklo, no. No, prostě se mi to nějak blbě seklo, nebo nevím, už, konečně. Hej, sexy Layli, proč čumíš do toho stromu, nebo co?
Takže uděláme si crafting, jo. Crafting, tady je crafting. To není crafting, jsem se spletla. Promiňte. Crafting je tady. Tady jsou meče, jídlo, tak. Au! Já jsem tě bouchl. Přestaň! Přestaneš mě bouchat. Mně to nevadí. Kde jsi? S tebou už nikdy nebudu hrát. Ale mě to nevadí. Ale mě jo. Já jdu pro vlnu. Au, ty. No, půlku srdíček mám v prdeli. Do prdele. S tebou už. A já jsem nahoře. Kde? Ty máš mody? Nemáš. Jablíčko mám. Jablíčko si vemu já. Já mám zase vlnu a ty se nevyspíš. Tak mi dej taky. Nedám. Ale já ji potřebuju. A já ti nedám. Tak já nemůžu potom spát. To je dobře. Ovečko má. Je, prasátko. Si ho klidně sežer. No. Prase dělá mu, určitě. Ta kráva chodí jak nevím co. Kde seš? Neřeknu. Podívej se na mě, jak skočím dolů. Klidně, mě to nezajímá. Hele. A vlna Mám. Pojď se podívat honem, k tomu sněhu, jak je tam ten sníh. Nejdu, mám tady další Ale to bude dobrý jump. 3 vlny a už mám 1 vlnu. Jedna mi uteče, to nevadí. Pojď se podívat. Nejdu. Tady jak je ten sníh. Ne? Já chci, abys viděl ten jump. Ne? Těžím nám vlnu. Ta ovce mě tlačí do vody. Tyjo, on mě dohání, lidi, musím utéct. Já, slepice. Ty biješ. Ona je přímo tam přede mnou, chudinka. Maso! Maso! Já vím, že tamhle nějakýho Mexičána. Hele, ovička. Oví! Oni se mi neplní srdíčka, no to si děláš. Ovce! Ovečko, kam jdeš? Ne. Kde seš ty? Hajzle. Tady je. Hajzle. Stoj. Bé. Hajzlíku. Bé. Bé, už mám ovci vlnu. Já už mám 2. Ty máš tolik ovcí, tady já si musím taky udělat. Vypadni ty. Ty nevím co. Hele, dole je vlna. Hele, nemyslíš, že tyhle dřeva nikam vedou? Jo, asi jo. Potřebuji ještě 1 vlnu. Nedám. Dej mi tu ovci. Nedám, vypadni. Jo, ty mě zabiješ, dík. Budeš hodnout. Tak počkej, pozor, Uni. Uni, já ji zabiju. Já si nechám.
Jo. Hustý, mám 3 vlny. Teď si musím udělat postel. Bude tma za chvilku. A ty píčo. A tady je další vlna. Takže mám 4 vlny. Mám 4 vlny. Jsem jistý. Mám 4 vlny. A teď jdi do prdele. Hej, Pavle, dej mi ji. Já si jdu udělat postel. Hej. Co? Tak mluv něco. Vrať mi tu vlnu. Ona jde po mně. Ona jde po mně. Půjdu po nás Tebou zabít. se nebavím. Blbečku zasranej. Hnusnej. Wow. Kde máš postavit? Postav do prdele. Cože? Cože? Já bych ti dala ještě vlnu. Jo. Koukej, jak jí mám v ruce. Tak mi ji dej. Jinak si nevyspím. Až mi dáš postel. Ale já nemám postel. Jak to, že mám? Ty máš jabko? Dej sem. 3 vlny a 3 dřeva potřebuješ. 3 dřeva. Chápeš to? Doufám, že jo. Jsem ráda. Já nemám. Dej mi nějakou tu vlnu. Vyser si. Dej mi vlnu. Za ušima. Já ti dám jabko. Tak mi nejdřív dej jabko. Ne, až mi dáš první. Nedám. První. Nedám. Ne, prostě ne a ne a ne a ne a ne. On tady lidi nechal crafting. Tak si ho nech. Já ho nepotřebuju. Takže lidi, jestli se vám video líbilo, zanechte like, odběr, klidně dejte i komentář, napište mi něco. No a zatím se s vámi loučí Já a její kámoš Kubík. Já jsem Kubík. Au. jo, on je Nebí mě, už mám půlku. Jo. Tak se s vámi loučíme. Ahoj. A toho hlupáka teď zabiju. Nashledanou.